easy go. Takže ahoj lidi, já jsem Jirka z kanálu Gaming Boys a dneska jsem tu s Ondrou. Z kanálu Gaming Boys a dneska zahrajeme Skywars na serveru co nějak tak. Popisku máte iPinu. Je to španělský server, kde máte různé minihry. Doufám, že se někdo připojí. A my teď hrajeme Skywars, takže my se vám ozveme, až budeme hrát. Teď jsme tu zpátky, už na to začíná. Asi nemusím v čem počívat, tak. Ale jsme vedle sebe. Přijde znáte? Jo, super. Skywars znáte určitě všichni. Na 100%. Na 120 pijotem. Jo, tady chci. Jdu k tobě. Lidi. Teď jdu dolů. Mě. Dole. Dole. Vyju. Nemusíš používat zase moje hlášky. Jo. Jak to, že ty máš tady tu a já mám takovouhle? To podvod. Hej, ty jsi jediný, kdo jí má tady takovouhle. Co je? Ty jsi schodil. Jo, já zapomněl, že jsem Proč jsem je? Ježíš. Já zapomněl, že je tady píjupičko. Tak já odbil, takže ty mě musíš spektátora. Já se budu A já jdu na tohohle gačáka. A ťuk! Mám udělat screenshot na miniaturu? Ty to nemůžeš udělat. Tým. Jdu dole. Ale vajíčka se hodí. Vajíčka se vždycky hodí. Lidi jdu na nějakou nástrojně. A to někdo není. A to druhý. Taky nikdo není. Říkej mi to. Co? Neříkej mi to. Au. Au. Tak já. Žaloby. Mluví? Takže my vám to nemá tak. Takže jsme tu zpátky lidi. Nám to začíná. Jo. Takže já Česka není. Je zatím. Dole. Dole taky, ale ještě pak jedna zatím. Tady zatím je. Ne, aha, ty už si nevím. Jo, nezumím, že tady je pípí. To je takhle. Já to Trčík. A co na to? Pojď za mnou, jo? Co zabil? Jo. Co jsem házel? Jej. Hodil úplně sněhový koule. Do prčic! Tak jsme tu zpátky. Jo, Hrajeme mapu Pokémon. Jo. Jsme Pokémoni. A protože Pokémon mám rád a hraju to, takže jsme Pokémoni. Až. Ještě jsem. Tady je Česká schovaná. Kde byla schovaná? No tady, když jdeš dolů, Jo, hej. tak tady má děcíka vás. Já se zabil toho. Tak jdu útočit.
Je tady někdo? A tady čestky. Ty už nemám. Nemám chyby. Proč ty Španělé se furt staví takhle nahoru, mi řekni. Asi je zvyk. No, ty. Je moje pravidla. Sakra, nemám hlavu. Já taky nemám. Usuď. A to spadlo. Kam tohle musím nějak vypudit. Mně došlo. Takže kopanej kebab. Musíme ho vypudit. Au, mrden. Ty bužrateře, ty už tady vrátit do prdele, jsem neskušen. Kakáš. To vole. Jenom ty asesinatos, tak to jsou chvíli, kolik jsme jich zabili. Jo. A Jugadores, kolik ještě zbývá asi lidí. To jsou dobrý věci. To zprostili Iron. A má potřebu lavu. Lavu nemám. Říkáme, to si tamhle? Ne, to nechci ty. Počkej, co? Šumte si. Teď je úplně prázdný. Koukej, česky jsou plně. Opět zlatý jablek. No, opět zlatý jablek. To se dá řekl správně. Já budu jako oni. Yes. No, žádný kill už je také prázdný. Mám tady zlačku. Jako košet. Co já tady větší kart EV a tady dám o to vezmu na to. No tak jsem tam všude byl a nikdo tam nebyl. Kde jsi? Takže nejsem, ne? Ne. Ještě jeden. To měl být. Kde jsi? Na jakém ostrově? To takový. Refill. Je refill, to znamená, že všechny druhy obnovili. Jo. Jsem tady Iron. Tak? Jo, koukej. Jsem tady ty boty do Iron. Já jsem skoro zlatý. Asi ne. Hej, my jsme jenom dva. Ne. To, To 2 znamená, že jsi ty a ještě 2. Víš? Tebe to nepočítá.
Aha. Co na Pikachu? Pikachu, Pichu. Jo. Hm. Je tady česko. A napište do komentářů, kdo hraje Pokémony. A kdo má Pichu. Jako tvá Pokémona. Když se na Pikachu, dá se vejít asi. Tak zůstaň. Takže o to... No tak už futuru. Jo. Ukadu. Jestli kera takový... No to musel odkopat tu. Hele, jo. Ještě dřív. Tady všude. No tak to, když bude dělat souboj, tak... No ale ne, ještě musíme zabít tam toho. Neviděl to. Neviděl. A jdu do dalšího stranu. Co bude dál? Budu... Refil. Se refil. Tak no, Tady budeme, než budeme mít dobrý věci. no to teda. Víš, že to bloky, nebyly tam bloky? Já byl. Já vím lidi, tak teď na mě neřvěte, ale že jsem teda to přehlíd. A teďka říká, Jirko, přehlížel se ty bloky! Je rychle! Tady si je ty čuráku! Já myšlaj, co to? Pojede nás na těch jablek. Tady tam možná Pikachu. Jo? Já to jdu. Pojede ten Pikachu. Nevidím nikoho. Že? Ten tým, jo? Jo, A kde je ten druhý? asi ve prostřed. Kolik máš jablek? Já 5. Když mi nějaký dialog, nebo dáš mi, ale jsem mě dialog neč. Jo, já ti dám. Tak je... Jsem za tebou. Jirko! Ty jsme jenom my dva? Jo! Ty děláš se radu! Vidíš, tak já videu, co jsem psal do chatu. Jsme na další mapě, rovno. Gardor, to budu pamatovat. Ty jak dlouho nahráváme? Já nevím. Pojď nějak do 20 minut. To je jedno, co jsem dělal 14 minut, to je... Neskakej. Skáču. No tak nech se vedle mě. Tak si na nějaký druhý straně. Ale lidi, zkusíme dát do tohle videa 10 lajků. Jak dáme, jako čilečů. Si žádnou ne. Jej, dal jsem mu malinko, jenom malinko, ale pošlápnu na sobě. Tak. Chci spát? Ne, on dělá jako šetý. Trošku uvěřil. No ale kde je tenhle? Nebo jako ten dvih. Kámo, mě netrefíš, prosím tě, tak to neslyšej.
A obramalem. Tak to se jmenuje. Já budu plakat. A já jsem... Já jsem spadl. Koukej, já jsem tam do vodu a to si ji sebral. Tu kyblíku. Řeknu ti? Tam je nahoru, ne? Když ty si vodu. Já jsem sebral si tu vodu, víš? Odrazil se i v té fialou a novacíle. Já letím do nebe. A mi budu se rameno. Když já letím, to je to za sport. Sportový klas. Nebo komentovat. Proč se staví nahoru? Špadě, ale všichni. Nemá nic proti Vidíš špadě. to tenhle taky už. To mě nezrabil. Jo? Až budu se nejsou nějaký strajk. Kuk. Ale teď to mám na videu. On držel meč a střelil na mě lukem. No, Hacker. Pojď rovně. jdem lozit. A pojď na... Skywars máš os 30? Jo, tak pojď na ní. Ale jsme vedle sebe. Jo. Tak Skáč. teď budeme tým, jo. Jo. Tak se ho, budeme už to počne. Takže jsme tu zpátky. No. Já jsem zpátky. We are here, mother. And das ist nicht normally. Ty jsou... No, máš bloky? Ne, jsou 3. Kde? Ještě dole jedna. No co jo? A ještě jedna jak tam Ender. Tamhle. Aha. Já jdu po něm. Ať si můžeme jít k sobě. No jo. Ne. Okay. A já jsem dělal. Pojďte. Teď ti to já ho odlákám, ale to jsem, ale tam to se střelí. Já to hodím hlavu, jo? Takže půl hodiny čekání se nám nevyplatí. Kde jsi? Tady. Já už mít jeho pohled. Dělej, zabol, zezadu, dělej! Ty jsi bůl! Kámo, si ho nezabiješ, no, už jsem sel. Bacha, je tam, No, takže bych šla, tam se sunula. Takže jsme tu zpátky a hrajeme mapu Fundai a já jsem na zelený a to je moje nejoblíbenější barva. A já jsem na růžový a to je Není špatná. Jaký máš meč? Já mám kameny. Budu se snažit. Já mám iron. Iron si děláš. Tady je další česká. No, dělám tvůj meč. Jo? Pojďem! No půjď. Tak hodí zabít, já tady si myslím, že to s tím lety. Já jsem ho schodil. Hej, tak tohle je jako není normální! Prčis!
Ty prohráš, já si říkám, že prohráš. Já? Dobře, ne, ty ne. Jo, dobře, ty, dobře. Dobře. Tady potřebujeme toho šupa. Takhle vidíte jeho po. Jo, a to byl critical hit. Takže teďka, jak se tady přišel koupíče, tak přišla nám karapa. Nevíme dneska. To poslední 3. Ten jeden je, tak to musíš přejít přes to. Jeden je. Ten jeden je. Šuk. Ty. Rozdělám největší. Ten jeden je. Ale na to nevidím. Bacha! Šedý! Já se chci to! Pojď, Tady je! Jo. Hej, to si. Kde to byla sranda, jsme psali Španělům. Pojď 81. Jo? Myslím 18. Takže jsme tu zpátky a koukejte, co napsal Ondra. Město Oní. To srandy, to se nemusím Vy zapínat. všechno tady píšeme srandy tím. Já Španělů. Ej, kdyby řekl, kdyby dal banka. Vy to, jak jsem psal to, tam to. Tak to bylo se srandy. Tady je všechno, protože jsem... Aj. A to ten Xbox. Pak se nevím, jak ono začíná, jestli to tam končí, to bude. Buď ticho už ty vole. To je jedna pojď. Není to u mě. Někdo po mě střílí, já jsem střílel! Vede si spektákl. Do prčic! Se ozveme. Takže lidi, tohle už bude naše poslední hra. Proč musím mít ten druhýho Pokémona? Jsi teplej. Já nejsem teplej. Kolikrát jsem si dovolil, jsem si říkal. Teď dáme to? Co? Já ti máš to ne. No, se tak. Půjdu si být na střelu, protože nejít na zabít. Třeba. Nebo zapnout se. Nebo lapr. Španělé nenávidím, že se staví do výšky a pak ještě po tobě Hej, dostal se z tak koulí někdy? Jo, Hej, já mám tak koulí. jsem to měl včera. Jo. To je vlastně už dneska. Pěkně. Jo, schodil jsem ho. Co jsem dělal? A my se pojďte, zkusíme dát tohle videa 10 lajků. Já budu chodit to rád. Tak chuj, koukej, od tady odpátím. Super tvoj. Jenom 10 máte. Hej, já to odpálte. To je fakt debil, ty vole. No tak pojď vody a počkat. Protože můžeme to počkat. Takže lidi, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a hlavně taky sdílejte, budeme za to rádi. Já my se s vámi zatím budeme loučit, tak zatím čau. Čau.